Dobrý den, jmenuji se Martin Kořínek, jsem specialista na zdravý spánek ze společnosti Materasso Slovakia, která se již více jak 30 let zabývá zdravým spánkem a je výrobcem kvalitních madrací a krásných designových čalouněných postelí, roštů a doplňků. Dnes vás zdravíme z prodejny nábytku Embit v Pardubicích, kde najdete široké zastoupení výrobku Materasso a ukážeme si, jak velmi chytře vybrat kvalitní madraci pro zdravý spánek. Proč pro svůj spánek vybrat kvalitní madraci? Je to velice jednoduché. V posteli strávíme téměř třetinu našeho života a to, jak se vyspíme, následně ovlivňuje náš energický potenciál a mezilidské vztahy. Nikdo se přeci nechce probouzet každý den unavený, rozlámaný a protivný. Každý z nás je trochu jiný, liší se především stavbou kostry, váhou a jejím tělesným rozložením. Proto dnes na trhu existuje velké množství madrací a vybrat si tu správnou může být docela oříšek. Aby jsme vám tento výběr co nejvíce usnadnili, nabízíme našim zákazníkům speciální službu měření vhodnosti madrací za pomocí nejmodernější technologie měřící deky X-Sensor, a to zcela nezávazně a zdarma. Deka X-Sensor obsahuje 2440 tlakových čidel, které jsou dálkově propojené s počítačem a okamžitě nám ukáže to, na co byste přišli třeba až po měsíčním používání madrace. Jde o nějaké negativní protitlaky, které nemusí být ihned cítit a vznikají v zónách, kde máme vystouplé kosti, jako jsou ramena a pánev. Při nadměrném působení tlaku během spánku dochází v těchto zónách ke stlačení cév, ve kterých hůře cirkuluje krev. Naše tělo si to samo upraví a třeba i nevědomky nás v noci častěji otáčí, což nás ve výsledku stojí vytržení z hlubokého spánku, kdy tělo nejvíce odpočívá a regeneruje. Pojďme se nyní podívat na to, jak takové měření X-Sensorem probíhá. K každému klientovi se snažíme přistupovat individuálně, proto vám před samotným měřením položíme pár základních otázek, díky kterým dokážeme předběžně určit vhodné typy madrací. Následně již přichází na řadu samotné měření madrací, kdy pečlivě sledujeme reakce a ptáme se na pocity našich zákazníků. Během toho nám deka X-Sensor vyhodnotí působení tlaku na tělo uživatele a pokud se váš skvělý pocit snoubí s ideálním výsledkem měření, máme vyhráno a je jisté, že konkrétní madrace je pro vás ta pravá. Dopřejte si při výběru madrace profesionální přístup odborníka v kombinaci s nejmodernější technologií dekou X-Sensor. Vyhnete se tak špatnému nákupu madrace, což vám ve výsledku může ušetřit hodně peněz. Proto doporučuji vyzkoušet výrobky firmy Materasso Slovakia, které jsou tu pro chvíle, na kterých opravdu záleží.